Ahoj Janko, nechceš jít k nám do pořadu? Do show. Do jaký show? Nova Fun přináší novou, originální českou sketch show. Co? Co děláte, chlape? Vincent Navrátil, Ondřej Kubina, Alexej Kolva, Jaroslav Blažek. Točíš teď něco? No, já hraju v ulici. A? Čtyři neodolatelně talentovaní a jejich VIP hosté. Tady agent Čermák. Nová originální sketch show První dobrá. Od 27. dubna na Nova Fun a o týden dřív na Vojo.